Ahoj, vítejte u nového videa. V dnešním videu pojedeme na skateu s Lojzou. Lojza mě půjde natáčet. Lojza, pojď! Pojď mě natáčet. No, že budu jet na tvém skývoknu. Budeš. Budu. Kde budeš? Tak fajn. Lojza, ukaž nějaký triky. To je super, udělej šátý trik, Lojzo. Jdi, běž pryč. Hej, třeba Olí. Na tomhle, počkej. Olí, no. Při jízdě. Ty to taky bylo šílený. Ale jdi na tohle, jestli to zvládneš. Tam je soutěž. Kdo udělá trika, ten druhý ho musí zopakovat. Tak jo. Začínám. Ok. Fajn, budeš natáčet, pojď. Nechoj, jde no. Fajn. Já mám kroksy. No to půjď, teď dáme příjízdě, to stejně. Ne, příjízdě ne. Ano, dáme. Já to neumím příjízdě. No, právě. Stejně. Musíš to udělat nějak, jsi slávista, lidi to uvidí. Jak jsem slávista? Bude to natočený. To se nedám na YouTube. Tak pojď. Příjízdě, 5 pokusů. Okay. Jdi! No, pojď. Tady je jedinka. Wow. Wow. Já to mám přiblížený. Ať vám to ukáže, on nám to nechce ukázat. Tak jo. Natáčím sebe. Ne, natáčím mě. Je to moje video. Na to ani neumíš se odrazit. No skok! Nedal. A co běží z toho, aspoň se. Ahoj. Ne. Pojď, jsem daleko, to můžeš se blížit. Zavodil jednu. No nech jí nažrát aspoň, ty vole. Dělej. Ne, tady je ten hrbou. Lidi, tady můžete vidět, že vůbec neumí jezdit na skate. A Lojza je slávista. Vůbec. Tady ten je slávista. Vůbec. Tady ten to říká ten pravej, ty nikdy nebyl na Letný. A to říká ten pravej, který nikdy nebyl na Slavii. No. Já nebyl na Slavii. Taky ne, já byl na Spartě. Ale můžete vidět, že vůbec neumí jezdit triky, že je úplný loser. Úplný loser, vůbec to neumí. Neumí to, vidíte? Je to, on to neumí, prostě on je loser. To neumí. Tady jdeme ten mobil, tady jde. Tak, můžete vidět to.